Takže asi po 5 letech, dejme tomu, jsme se znovu ocitli na hradě Sion. Díváme se proti naší minulý návštěvě, jak je to strašně celý jeho areál zarostlý náletovýma dřevinama. Když jsme tady byli my, tak tady zřejmě probíhaly ještě nějaké archeologické výzkumy. Takže všechno bylo vysekané, vykácené ty stromky, které tady teďka rostou, které brání komplexním pohledu na hrad. Jenom takhle zhruba nafilmujeme, protože jak říkám, už jsme tady byli. Je to první hrad, na který jsme se dostali všichni. Tři i s kolama. Tady vidíme zdivo hradní. A tady před hradem potom oblehací tábor dobyvatelů. Takto zvlněný terén. Nacházíme se ve Vsi Malešov, což je areál Hradního dvora, se zachovala do té schody, že to bylo tvrdí. Vidíme, že jsou zde i zachovány hradby a bašta. Roku 1303 zde uváděno sídlo, na něm se na konci 14. století bohatá kutnohorská rodina Rutardovců, později z Malešova, postavila tu tvrz. Za husitských válek to patřilo pánům z Křešic, poté z Řimovic. V průběhu 15. a 16. století se zde vystřídali páni z Hustiřan, Újezda a Calavové z Lípy. Tady vidíme sestup po schodišti. Zřejmě to bylo do buď hradeb, nebo do nějakého sklepa. Nacházíme se těsně pod tvrzí. Tady se ještě jednou díváme na hradby a na věž tvrze. Takže tady předpokládáme zřejmě jeden z posledních objektů, že je takzvaný vykáň. Myslíme si, že se jedná o tvrz. Zkusíme doma zjistit potom, jestli je to pravda. Tady se na budovu díváme zblízka. Stala se zřejmě potom blíže k současnosti hospodářským objektem, protože tam je nějaký statek.